Ahoj, ahoj, to jsem zase já, Pechy. Vítejte u našeho už třetího dílu z Minecraftu. V dnešním díle vám první ukážu, co je tady novýho. Tak hned ze začátku tady jsem to tady trošku okopal všechno. Tady, vy si víte, tady byla ta hora vysoká. Jsem to tady skopal, tady jsem si udělal schody nahoru a ještě to bude pokračovat sem. Tady jsem to jenom takhle prodloužil. Tady tak. Přidal jsem tady jednu pec, tady jsem to trošku skopal, aby to bylo rovnější. Tady mám v plánu, udělat houbovou farmu. Pardon. Potom je tady ještě novýho Taito. To mi psali asi dva lidi, že se jim to nelíbí, jak se tady bylo to malý okno. Tak jsem to udělal takhle. Napište, jestli se vám to líbí nebo ne. Mně se to teda docela líbí. Není to tak špatný. Já jsem myslel, že tam to vypadá dobře, ale tohle je o hodně lepší. Tady jsem to úplně celý skopal a mám v plánu, že tady takhle uděláme si důl až na úroveň, prostě až k bedroku, kam to půjde. To bude asi všechno, co se tady změnilo. Dole je to všechno stejný, jenom tady jsem dal takhle ty schody ještě. Tady k té farmě, nebo k farmě tady. Jenom k tím pumpkinům. A tady jsem dal lapis bloky. Vemem si dýně, když už jsme tady. Tady nám jedna vypadla, koukám. Jo, dýní mám už 23. Pak z toho všeho udělám osvětlení. Taky jsem hodně těžil. Můžete to vidět i na mém levelu. Že jsem asi fakt 2, možná 3 hodiny byl těžit. Našel jsem toho fakt hodně. Přes diamanty, emeraldy, až po zlato, železo, lapis. Všechno. Vám to ukážu tady. Jo, takže tady. Diamanty. emeraldy. Železo, zlato. Hodně redstoneu. Hlavně kvůli té dnešní farmě. Co budeme dělat teda dneska. Jak jsem vám říkal, že si postavíme farmu na víty. Tože už je to fakt potřeba. Protože nemám co jíst. potom ještě tady lapis. Nějaký uhlí. Tady to uhlí není všechno, mám plný ty tři ty. Pece. A tady obsidian. U toho kopání obsidiánu dvakrát jsem spadl do lávy, takže jako nic moc. Tady mám diamantový krumpáč, ten si zatím budu šetřit. A ještě mám ten 31. level, tak bychom si mohli jenom začátečním levelem něco oenchantit. Jestli jste si všimli, tak už říkám oenchantit, takže snad už si nebudete stěžovat, že jsem říkal enchant. Ale fakt jsem to říkal schválně, protože jsem byl na to zvyklý a říkal jsem to tak od začátku, tak už to snad říkám správně. Co potřebujeme na to? Na enchant table. Ježiš, já nemám knížku. Aha. Takže, kde mám sugar... Rákosí. Sugar cane. Tady někde určitě mám. Jo, tady. A kůži. Stačí jedna knížka, myslím, na to. Ne, to nechci. Kde jsou? Či co? Tak. Uděláme si ze všech, ne, potřebuji pak něco ještě zasázet. Tak, uděláme si knížku. To je hodně blbý od té 1.3.2, že na ty knížky potřebujete i kůže, to se mi prostě nelíbí vůbec. Takže, je to všechno, co potřebujem. Já teďka nevím, jsem to dlouho nedělal. Tady obsidián, ani teďka nevím, jak je přesně ten recept na to. Myslím, že dole obsidiány, takhle.
Je knížka, ne? Takhle ne? Dobře. Tak takhle. Takhle taky ne. No tak počkejte, já se chvilku kouknu a budu zpět. Dobře, už to teda vím. Obsidiány tam mají být takhle. Takhle po stranách diamanty a nahoře knížka. Dobrý. Teďka nevím, kam to dát. Vůbec. Možná, jak je tady. Tady bychom si mohli udělat takhle místnost na to. Potom tam samozřejmě dodám všechny knížky, teda ty knihovnice, ale teďka na to nemám věci, materiál. Takže enchantíme si jenom začátečním levelem, začátečníma levelama ty věci, co máme. A půjdeme, dáme se do té farmy na víty. Nevím, ještě nevím, jestli budu dělat přesně tu farmu, kterou jste mohli vidět v mém prvním tutoriálu. Tak. Level 6, úder 1. 5, účinnost 2. A lopatu ještě, účinnost 1. Tak. Tak vemem si, asi ze začátku to postavím z kablu, pak to nějak nadizajnujem. Já nevím, jestli budem dělat nějak design díl, nebo to budu dělat zase v offscreenu, to ještě nevím. Vemem si nějaký jídlo sebou. Redstone určitě bude potřebovat. To bude... ještě pistony, určitě. Pistony, tady na ně nemám věci. Kolik budu potřebovat pistonů? Teďka nevím přesně, kolik pistonů budu potřebovat. A to snad, jo, to bude stačit bohatě asi. Tak, doufám, že... Teďka vím, jak se pistony staví, teda kraftí, jo, vím, dobrý. 13 pistonů. To si uděláme, stejně budeme potřebovat i do budoucna, tak si jich uděláme víc. Tak. Teďka nějaký místo, já jsem přemýšlel, že bych to postavil nahoře, že bych to tam zarovnal. Ale to jsem, jak vidíte, asi nestih. Možná tamhle by to bylo dobrý. Zatím ji budu dělat venku, pak potom, jo, tady jsem ještě našel tady tu propast, tam se určitě vydáme. Nevím, jestli to mám dělat v offscreenu, nebo normálně, teda, no, jestli se tady s váma, jestli to natáčet. Protože u toho těžení fakt nevím vůbec, co mluvit. Je to vlastně, nevím, prostě nevím, co u toho říkat. Jo. Takže teďka se omlouvám, spadl mi Minecraft, tak jsem to musel zapnout od znova. Doufám, že tam ta předtím bude natočená. Ty teďka vůbec nevím, kde postavit tu farmu. Kam tam nahoře by byla dobrá, anebo jestli bych měl vykopat v té naší malé jeskyni chodbu a prostě tam to fláknout, si to tam udělat a jako udělat si z toho takový komplex. Teďka vážně nevím. Já bych ji udělal tady, ale tady jsem chtěl mít ten důl. Tak já nevím teďka, no. Jo, kašlem na důl, no by to tady vypadalo docela asi dobře a důl bychom si mohli udělat jinde. Jo, potom bych tam přidělal ještě možná dvě, možná i tři patra, tady bych to třeba trošku o to. Uděláme to tady. Takže budem potřebovat. Udělám teda stejnou jako v tom ve videu. Takže
v tom tutoriálu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Na devátém bude žlábek. Počkej, to se sem asi nevejde, co? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Uděláme to teda z té strany sem. Vemem si kabel a tady si trošku pomůžeme. Tak. Ohraníme to, ohradíme to. Pička, kolik to je? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Takže tady to můžeme zazdít. A tady to můžeme dát dopryč. Musíme teda, nemůžeme. Tak, ještě jednu. Jinak, ještě musím furt děkovat za odběry, za lajky, za komenty, co k tomu píšete, dobrý. Zatím jsou k tomu skoro samý dobrý ohlasy. Nikdo mi nepsal, že bych s tím měl skončit, že na to nemám a něco takovýho. Nikdo nenapsal prostě vlastně nic špatného, takže asi se vám videa zatím líbí. Takže za to fakt moc děkuju. Teďka tady vykopeme na hlínu díry. Taky ještě budeme potřebovat trochu písku na to vlastně. Ten nevím, jestli mám. A ten si když tak tady potěžíme trošku. Taky určitě příští tutoriál jsme psali, abych udělal nějakou mob trapku. Takže udělám asi mob trapku a potom uděláme generátor písku. Nebo farmu na písek, jak chcete. Vlastně tuším, že na to potřeba jenom 6 kostek písku a můžete mít písku, co budete chtít. Hodně výhodný, ale myslím, že je to jenom bug. Teďka nevím, jaký verze. 1.3.2, ale v 1.4 ve snapshotu funguje furt. Takže snad s tím nebude žádný problém. Nevím, jestli si ji postavím i v single playeru, tu, na tady té mapě. Určitě jako napište mi o to, jestli to tady chcete nebo ne. Ale výhodný to je fakt jako, nemusíte mít žádnou práci s tím, abyste museli chodit těžit písek pokaždý, když chcete postavit něco třeba ze sandstone nebo podobně. Takže to je určitě v tomhle směru dobrý. Tady budeme potřebovat na redstone obvod místo. Takže to tady takhle prokopeme. Potom to fakt jako nějak nadizajnuju, teďka se s tím nějak, teďka prostě jenom aby jsme to měli kvůli tomu jídlu. Jo, takže tady bude ve dvou, jo, dvojhloubka. Dobrý. Raz, dva, tři. Doprčit. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Tak. Tady je vlastně ta jeskyně, takže my tam to musíme za to zabednit. Já jsem taky zabedněný, ale to je jedno. Tak, vememe si vodu. Mám zatím jeden kyblík, nechtěl jsem plejtovat vodou. Teďka vlastně, když je tady hned vedle voda, tak je to stejně jedno. Takhle. Tak, ještě jednu. A je to, tady na to už kašlem. Potom tady budeme potřebovat na ten žlábek odsaď vodu semka.
Takhle jo, tady si to budem vyzvedávat. Tady si potom k tomu udělám tamhle od těch schodů nějakou cestu. Vezmem si inkoust. Tak, do příštího dílu snad seženu už ty knihovnice a udělám 30. level a hned budem zase ze začátku enchantovat. Nesežerte mě za to. Jsem prostě zvyklý na to, takže tak. Teďka tady bude potřeba ten písek. Takže tady si ho vemem. Bude potřeba 9 písků. Aha, už nám došel krumpáč. Dobrý. A pak teďka ho stejně nebudem asi potřebovat. No teďka zrovna potřebujem. Ne, účinnost tady na to moc neto. Tady to zabedníme. Tady taky, ať nejde ta voda vidět. Pak to udělám asi half blokama. No a zase bych potřeboval to. Jedno. Teďka se vemu redstone a tady už to ten začátek povedu. No, takže já potřebuji krumpáč, takže musíme jít nahoru. Krumpáč, vemem si tenhle motiku taky rovnou. To bude asi všechno. Tak. Možná bych to tady měl osvětlit, ale u sebe nemám torče, takže to teďka osvětlovat nebudem. Tak. Budem potřebovat ještě repeatery. Ne, ty tam nechoď. Počkat, kdo budou ty pistony tady, že jo? Takže semka hned šoupnem piston a písek. Ještě jsem vám neřekl, našel jsem spawner na kostlivce. Takže nevím, jestli rovnou tutoriál neudělám jakoby tady v tom světě, že bychom rovnou měli hotovou i mob trapku, což by se nám určitě hodilo. Mám to skeleton, farma není na to, na XP, ale asi ji udělám na XP, protože dokud žádnou zatím jinou nemám, takže i ta se hodí. Dáme sem všude ty. A potom, až najdem nějaký opuštěný doly, tak si uděláme mob trapku tam. Jo, protože na Cave Spider je podle mě čic nejlepší mob trapka. Jako nejúčinnější na XP. Nevím, jestli to tak je, ale přijde mi to. Jakoby to tak bylo. Tady už to snížíme a tady budou repeatery u toho. Tak. Takhle to všechno od toho. Tady to musíme zadělat, nebo by nám to zalo redstone. Spláchlo. Přesně tak, jako tady. Jo, tamhle vidíte 46 metrů odsaď, jako je to blízko, počítám, že tam udělám z našeho provizorního domu tu, jak se to jmenuje, prčic, žebřík dolů, na moje cestu, rovnou, aby to prostě odsaď, kde je. Takhle půjdeme tady nikde, tady se prokopem tu chodbu. No, tady kousek se prokopem a uděláme si cestu dolů. Dolů to bude pomocí vody, že tam bude skákat. A nahoru pomocí žebříku a později tam udělám asi výtah. Takže tak, my už nemáme dřevo, to je blbý. Potřebujeme teďka ty repeatery na tu trapku.
Tady doděláme, ježiš, tady doděláme tenhle redstone, 6 jich to stačit nebude, my jich potřebujeme kolik? 9. Takže musíme jít pro dřevo. Nemám ani sekeru, aha, sekeru mít ani nebudu, jsem teďka spotřeboval tyčky. Co fail, nevadí, se spraví. Dáme to tím mečem, taky nejde úplně nejpomalejš. Funguje to i na to? Ne, to je stejný. Takže jenom Titan. V příštím díle bychom si mohli teda udělat tu mobtrapku, ale nevím jestli určitě. Nic neslibuju, možná uděláme ještě farmu na rákosí kvůli tím knihovnicím. Možná v tomhle díle to asi ještě ne, to nestihnem. Nechci dělat zase díly přes hodinu. Vás to potom ty hodinový díly, to už je fakt moc a vím, že asi moc lidí to nebaví. Takže to asi ne. My tady nemáme ten, jak se to jmenuje, krafťák. Takže z toho si uděláme normální dřevo, uděláme si z toho všeho tyčky, z toho uděláme redstone torče, vyměníme to s tím. Tak teďka nevím, jestli se dělají repeatry z kablu nebo z... Ježiš, to ještě nebude stačit, ty vogo. Ještě potřebuju dvě. A dělají se z vypáleného kamene. Ten myslím, že nějaký mám. Aha, taky málo. Dobře. Takže hned dáme přepálit kabel. Všechen, co máme. Pak ještě jsem přemýšlel, že tady nad náma teda, když jsem tam neudělal tu farmu, že bychom z toho prostě udělali hrad, tady to celý bych okopal, tady bych to srovnal na jednu úroveň a postavil tady hrad. Možná by to vypadalo dobře, jako zajímavě. Uvidíme ještě, když tak mi napište, co si o tom myslíte. Podle mě je to, jako, mně by se to asi líbilo, já rád stavím ty hrady, já jsem si na serveru taky postavil hrad menší. Nic extra, prostě malý hradík. Musí být takhle a signál tady nedošáhne. Což už jsme se přesvědčili v tutoriálu. Takhle, dva repeatry. Pak asi ze dřeva to udělám, ze surového dřeva. Já jsem to viděl na tom serveru nějakého týpka, co to měl udělaný ze surového dřeva, z jungle dřeva. A vypadalo to fakt zajímavě a mi se to líbilo. Takže to bychom mohli zkusit. Co se, jo, redstone. Teda redstone, repeatry. Repeatry jsem chtěl 3. Budem potřebovat ještě. Uděláme si jich víc, uděláme 10. Tak. Takhle, to nevystačí. Tak, tady už to bude stačit. A farma bude hotová. Potom asi v offscreenu už to vám snad vádět nebude, když přidělám patra, to bude prostě úplně stejný. Jak už jsem vám říkal v tutoriálu, to je prostě úplně stejný a jako první patro, akorát, že musíte redstone převést nahoru. Takže tak, jeden nám zbyl. Do prčic jsem si nevzal páčku. Mám tady, počkej, to se dělá z kablu, že? Jo, dobrý. Takže pro páčku jít nemusíme. Udělám to takhle, tak tady potom bude, jo, dobrý, tady to ještě aspoň trošku v ohradě, ať nám tam
Nějaký zvířata nevyhaj, nebo nějaký bubáci. Bubáci, kdo to říká? Myslím, že gonky, tak já to radši říkat nebudu. Vy jste neříkali, že ho kopíruju. Tak. Teďka to tady musíme zabednit. Promiňte za můj ohlušující kašel. Teďka vlastně jsem nešel ani do školy. Kvůli tomu, že jsem teďka nemocnej. Jinak, koho by to zajímalo, tak chodím na průmyslovku v Lokti. To je takový menší město u Karlových Varů, kdybyste nikdo nevěděli. Na obor aplikace osobních počítačů, kdyby to náhodou nikoho zajímalo. Tak. To už by mělo být všechno. Teďka tam dáme vodu. A tímto asi ukončím až třetí díl. Jinak ještě jste mi psali, dva lidi zase mi napsali, jestli bych dával po pěti dílech vždycky mapu ke stažení. Určitě v tom nebude problém, já vám tu mapu hodím na Uložto, nebo na nějaký jiný ten. Nejspíš na Uložto, to bude nejlepší. A bude volně ke stažení. Takže to funguje. Teďka si tam zoráme to pole. Pole, moc velký pole. Ježiš, jsem na to skočil. Jinak 1.4.1 jste mi tam psali, že má být teda 1.4. Takže, jak už jsem říkal, určitě budeme pokračovat v tomto let's play. Jestli vás to bude bavit, tak budeme pokračovat na téhle mapě. Nechci dělat zatím žádnou jinou. Zatím vlastně jsme tady skoro nic neudělali. Já mám v plánu teda tady vydělat, ježiš, větší věci. Si to tam zasadíme znova. Ty větší věci, to už jsem vám taky říkal. jinak jste mi psali ještě, že do toho mám dát trošku víc života. Tady u té farmy vlastně to nějak nejde u toho dát víc života do toho. Vlastně to je taková věc, nevím, u toho žádná sranda nejde prostě dělat. Takže určitě se vydáme na nějaký caving a budu se snažit, aby tam v tom byl zahrnut i ten větší asi jako humor, nějaká ta sranda. To vůbec nebude problém. To bude asi teda pro tento díl vše. Takže určitě nezapomeňte, pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Pokud mě chcete sledovat i nadále, tak dejte odběr. To mě hodně potěšilo, teďka už mám 22 odběratelů za nějaký 3 videa, což je úplně pecka. Tím asi musím hlavně poděkovat portálu csko.cz, kde mám vlastně na forku uvedený tento let's play a dávám tam vlastně díly, které vychází a jako lidem zatím, co tam psali, tak se to líbí. Takže to jsem rád. Potom ještě internetovému magazínu imac.cz, který bude v popisku videa, tam se dozvíte všechno ze světa počítačů, her a podobně. A také portálu mindsight.eu, který mě také zveřejňuje na svých stránkách. Moc jim za to děkuju. Vážím si toho. A tak to bude už opravdu vše. Ještě poslední. Nezapomeňte do komentů teda napsat ty otázky, na které jsem se ptal. Jako, já nevím, co tam chcete, abych dělal dál, tak určitě napište. Tak to je opravdu všechno a loučím se s váma. Čau, čau.